Děkuji za milé přivítání, děkuji vám a když jsem slyšel tady Petra, jak povídal, tak jsem tak přemýšlel o tom, že třeba mnozí jste tady poprvé v životě vůbec na takovéhle akci, někdo vás pozval, někdo se možná v tuhle chvíli cítí úplně nepatřičně, že se nepatří, že vlastně je tu shodou určitých okolností a že by radši byl někde úplně jinde. A já ti úplně rozumím, protože Petr říká, že v 16 letech se dozvěděl o Bohu, dozvěděl se o tom takovým způsobem, že to začal brát vážně. Mně to trvalo ještě o pár let díl, já jsem se o tom dozvěděl v 28 letech a v podstatě, i když jsem to slyšel, tak protože jsem byl vychovávaný v době, že jo, kdy se o Bohu opravdu nijak nemluvilo, tak jsem žádnou takovou obecnou nějakou známost o těch věcech neměl, nějakou zásadní, možná nějakou malou možná, jo, ale v podstatě jsem vůbec o tom nevěděl a v době, kdy jsem slyšel vlastně poprvé vážně o Bohu, o tom, že Bůh je Bůh, že je tu někdo, kdo člověka nějakým způsobem stvořil a kdo stále má v rukou moc a zajímá ho osud člověka, není mu lhostejný tvůj osud. A když jsem to slyšel, tak jsem to slyšel v době, kdy jsem velmi něco takového potřebovat slyšel, možná na rozdíl od tebe, ty třeba tu potřebu nemáš takovou. A já jsem to slyšel v době, kdy mě umíral jediný syn na leukémii v 6 letech a byla to pro mě velmi těžká doba. Asi si nedovedeš představit, pokud si to něco takového neprožil, jak těžký to bylo. A v tuhle dobu jsem slyšel tuhletu zprávu o tom, že ten Bůh je živý a že je mocný věci změnit, že ten osud člověka je schopen změnit, že osud člověka, nebo to, jak my říkáme, osud člověka není něco, co je daný, něco, co se musí prostě nějakým způsobem vyvíjet. A tak samozřejmě, když jsem tohleto slyšel, tak kromě toho, že jsem sportoval, tak jsem i hodně obchodoval, tady tehdy, že jo, v tom Československu fůra věcí nebylo, my jsme jezdili po světě, jezdili jsme do Japonska, tak jsem vždycky něco přivez, prodal, něco se na to zbohat, pak jsem to zase stejně, že jo, většinou propil s kamaráda v hospodě, takže z toho stejně nic nezůstalo, ale v podstatě jsem, že jo, tak nějak chápal, že je něco za něco a když mě vyzvali tehdy k tomu, abych svůj život dal Bohu, který je schopný věci změnit, tak jsem to udělal, protože jsem si říkal, no je to v podstatě obchod, že jo, jestliže já mu dám svůj život a on zachrání mýho syna, tak to není špatný kšeft v tuhletu chvíli pro mě. Bych udělal všechno, aby žil, aby nemusel zemřít. A tak jsem šel dopředu, bylo takovýhle podobné shromáždění, kdy nakonec ten řečník vyzval lidi, ty, kteří chtějí své životy změnit, kteří chtějí, aby jejich životy dostali určitý obrat, tak aby přišli dopředu, aby to veřejně řekli, že chtějí Bohu dát svůj život. Já jsem to teda udělal, šel jsem dopředu, ale tak v podstatě to bylo tak nějak jako v mlze, moc jsem těm věcem nerozuměl, ani jsem mi nevěřil. Jak jsem mi mohl věřit, když jsem 28 let nevěřil, tak jako začneš takhle věřit? Já to nedokážu. Ale chápal jsem to jako určitý obchod, jo? Jako obchod s někým, koho teda nevidím, ale když všichni říkají, že tu je, tak na tom třeba něco bude. Nakonec vždycky jste zažili, že jo, něco v životě nevysvětlitelného, nebo myslím si, nikdo nejsme tak hloupí, aby jsme si mysleli, že víme úplně všechno, takže určitě i v tvým životě je určitý prostor pro to, že jsou věci, které tak úplně dokonale nechápeš, a tak do toho jsem si toho Pána Boha zařadil a chtěl jsem s ním ten obchod takhle udělat. Nicméně po 14 dnech můj syn zemřel a já byl velmi zklamaný z toho samozřejmě, ale zase ne tak moc, protože jsem stejně tomu moc nevěřil. Jo? Stejně jsem vlastně, jako říkám, víra není něco, co takhle ze sebe vycucáš najednou. Víra, my víme, když už chodíme s Bohem díl, že víra je určitý proces, víra je něco, co roste, víra je něco, co se v člověku narodí. Ale na začátku toho, aby tenhle proces vůbec mohl být, tak je určitý rozhodnutí. A to rozhodnutí jsem tehdy udělal velmi slabý, velmi ve velké slabosti, ve velkém zoufalství a asi kdybych já byl na místě Pána Boha, tak bych to ani nebral vážně. Nicméně Bůh je takový, že tě bere vážně. Bere vážně tvůj život, bere vážně tvý sny, bere vážně tvý představy a mě vzal taky vážně. A nepřesvědčilo mě ani to shromáždění, nepřesvědčilo mě ani to, co jsem jako slyšel, ale pak se mi stalo něco, že jsem v podstatě, všechno se změnilo v mém životě. Já o tom dávám svědectví tam v tom časopisu Logos a skutečně tak, jak to tam píšu, tak to bylo. A
já už dneska je mi dvakrát tolik, je mi 58, je mi 60 a nikdy jsem takovou věc nezažil od té doby. Nikdy. Já si myslím, že jsem celkem normální člověk, že nejsem nějaký blázen, nějaký pošuk, který v obden má nějaký vidění, že prostě tamhle jsem viděl, jak letí kříž a tamhle jsem viděl, jak letí nějaký tenhle cen a včera se mi zdálo, že hadi vylejzali z nebe a když jsem pustil vodu, tekla z toho krev, jo, tak opravdu to nemám, ani nelibuju si v nějakých hororových scénářích. A nicméně tehdy jsem viděl jednu věc, že jo, která naprosto změnila můj život. Já jsem seděl jsem, nebo klečel jsem, viděl jsem, najednou se otevřelo přede mnou jak v kině a já na vlastní oči jsem viděl svého syna, viděl jsem ho živýho, viděl jsem ho v krajině, která byla nádherných barev, úžasná, mýho srdce se začala dotýkat taková láska, taková moc, taková síla, kterou jsem nikdy v životě nepoznal. A že jsem poznal dost věcí. Došel jsem naplnění svých úplně fantastických snů, který jsem nevěřil, že se někdy naplní. Získal jsem medaili na mistrovství světa, na olympijských hrách a já jsem proto žil, já jsem nic jiného neznal, než sportování, než to. Ale najednou jsem viděl, ty Bláho, v tobě ještě něco úplně jiného, o čem si nevěděl. Ty jsi člověk, který je stvořený proto, aby měl obecenství tadyhle s tím, kdo tam je. Já jsem viděl hned, někdo mi to nemusel říkat, že to je Bůh. A viděl jsem, že prostě není smrt ten, kdo má poslední slovo. Protože já jsem... Mě umřel v náručí můj syn, ale tady byl živej najednou. Já jsem neznal vůbec Boží slovo a byl v bílém plášti, byl mu 30 let, byl nádherný, byl plný života, který z něj příštil a já jsem si s ním, on si zpíval, já jsem si začal zpívat s ním. Mohl jsem být nevěřící dál, mohl jsem ignorovat tyhle věci, když jsem pak v Božím slovu viděl, že Bůh ve svém království, ty, kteří zemřeli, já jsem s ním, že nikdo není věku dětského, ani není nikdo stařec, že dostanou bílý roucha. Rozumíš, já jsem se teprve potom jsem si to dočetl. To jsem vůbec nevěděl tyhle ty věci. Vůbec jsem to neznal. Takže já tě chápu, že když o tom přemýšlíš, proč jsi tady, tak můžeš mít tyhle ty pocity. Já jsem měl úplně stejně. Ale stejný Bůh, který se dotknul mě, jsem může dotknout i tebe. A věřím, že se tě dotkne a najednou je všechno jinak. Najednou z cynického člověka je věřící člověka, který neměl perspektivu, neměl před sebou budoucnost, je člověk, který je velmi šťastný na světě a ví, co má dělat a může to dělat. A to je skvělý přece. Díky Bohu za to. Já bych dneska chtěl vám trošku říct o věcech, které se na první pohled možná by člověk řekl, že nesouvisí s naší vírou, nesouvisí s Bohem, ale je to jenom na první pohled, protože když budeš číst pozorně Boží slovo, budeš číst zejména to, co říká apoštol Pavel, tak budeš vidět, že on mnohokrát používá sportovní terminologii ve svých epištolách. On hovoří o tom, běžím, jako bych měl dosáhnout, jako bych měl zvítězit, bojuju, zápasím. Není bojování naše proti tělu a krvi, ale proti určitým věcem. Čili v Biblii máš mnoho věcí, které velmi, velmi zřetelně ukazují na to, že v křesťanském životě je velmi mnoho místa pro to, co sportovci nazývají trénink, usilovnost, vytrvalost, boj o ty nejvyšší cíle. Nakonec, jestli můžeme, pojďme si přečíst z Božího slova úplně na začátek, aby jsme vlastně tomu dali nějaký rámec, aby jsme věděli, o kom my mluvíme, protože lidé často mají takovou představu, takovou myšlenku, tak jako jsem měl já, že prostě, co jsem si měl představit pod pojmem Bůh, toho na kříži někde byl, někde ten kříž byl prázdnej, nebo koho prostě, jakým způsobem, když jsem mluvil s lidma, kteří nějakým způsobem říkali, že věří, třeba moje matka, tak vlastně to nebyla víra, to bylo, nemůžu říct, že to nebyla víra, to bych špatně řekl, ale bylo to prostě to, že ona jednou za čas šla do kostela, tam se pomodlila, farář jí dal nějaký oplatek a to bylo něco, co mi absolutně nic neříkalo a myslím si, že to ani tobě nemůže říkat, protože podle mě to nemůže normálnímu, zdravému člověku nic kloudného říkat, ale když se koukneš do písma, který je záznamem o tom, kdo je Bůh, tak najednou ti z toho začne vystupovat někdo úplně jiný. Ne nějaký pánbíček, ne nějaký stařeček, ne nějaká postava, která je komická, kterou si každý může urazit a s kterou si každý může dělat, co chce,
ale trošku jinak. Když se koukneme do Zjevení, do 5. kapitoly, já s dovolením kousíček z toho přečtu, takže tam budeš číst takovou situaci. Je to situace, která jednou nastane, ať jsi věřící nebo nejsi věřící, nic není na věky, kromě Boha. Nic není na věky, tenhle svět není na věky. My víme, že jednou, to si budeme asi souhlasit s náma, budou souhlasit spíš i vědci, že prostě jednou vznikl. Jakým způsobem, kdy byl ten čas nula, kdy se věci daly do pohybu, jak se daly do pohybu, jaký tu bylo energetický nic, to je předmětem hovoru, který si myslím málo kdo se v tom víc vyzná, ale určitě to v jeden čas začalo. Podle Božího slova víme, že to začalo, že Bůh řekl a stalo se, že energie, která byla v jeho slovu, stvořila ten vesmír. A stejně tak víme, že ten vesmír jednoho dne skončí, že není nekonečný, že nebude furt. A tadyhle ta kniha, tadyhle ta kapitola nám hovoří o tom, že už ten vesmír skončil a že už všechno bylo přivedené k nějakému konci. A jsme tam i my lidé a je tam Bůh. A o tom Bohu hovoří ta kniha Zjevení takhle, že na pravici sedícího na trůnu jsem viděl knihu popsanou zevnitř i zvenčí, zapečetěnou 7 pečeťmi, potom jsem viděl silného anděla, jak volá mocným hlasem, kdo je hoden otevřít tu knihu a rozlomit její pečeti, a nikdo na nebi nebyl ani na zemi, ani pod zemí a nemohl tu knihu otevřít, ani do ní pohlédnout. Velmi jsem plakal, že se nenašel nikdo, kdo by byl hoden otevřít tu knihu, nahlédnout do ní, a jeden z těch starců, co tam stáli, mi řekl, neplač, hle, zvítězil lev z pokolení Juda, kořen Davidův, on otevře tu knihu a jejich 7 pečetí. Na konci té historie, na tom, když už země nebude, tak my se setkáme tváří v tvář s tím, kdo je pánem historie, kdo je pánem vesmíru, s Bohem na trůnu, a setkáme se s Ježíšem, setkáme se s tím, který je pánem nad smrtí, setkáme se s tím, který je dárce života. Nakonec, když budeš číst o kousek dál, tak je tam psáno, že hoden je ten zabitý beránek přijmout moc, bohatství, moudrost i sílu, slávu, chválu a čest. Proč? Protože on zvítězil. A to je něco, o čem chci dneska mluvit, že jestliže Bůh je vítěz, jestliže, rozumíš, vítěz je ten, kdo vyhraje. Když všechno skončí, tak on tam stojí jako vítěz. Je ti houby platný, když seš vítěz v polovičce zápasu. Je ti houby platný, když si první třetinu v hokeji vyhrál, protože ještě neznamená, že vyhraješ na konci. Nakonec rozhoduje vždycky až to, co je, když ten čas skončí. Já, když jsem zápasil, a ten takový asi nejdůležitější zápas mý kariéry, jsem zápasil o bronzovou medaili na olympijských hrách v Moskvě, kdy jsem zápasil s Redburnem, Angličanem. On byl velmi šikovný, navíc nepříjemný, já jsem to tamhle kolegům vysvětlovat, dělal chvaty na druhou stranu, než jsem dělal já, což bylo takový, že se to těžko bránilo. A ten člověk se na mě vrhnul jak steklej a ten zápas trval 7 minut čistého času. A on ještě v 5. minutě vedl na vazáry a vedl na 2 koky přede mnou, což znamená, že v podstatě jako ve fotbale by někdo vyhrával 4 hodiny před koncem 7-0. Jo, čili je to prostě velmi vysoké vedení. Přeci bylo něco, že jsem cítil, že ten člověk, jako by mu odcházely síly, tak nějak dejchal, nějak hodně nahlas, a někdy stačí málo, někdy stačí, když vidíš, že ten soupeř prostě lapá po dechu a tvoje síla tím naroste. A ten zápas se začal obracet, nakonec jsem asi minutu před koncem ho porazil. Hodil jsem ho na záda, on zůstal ležet úplně hotovej. Vždycky jsme si to pouštěli, protože je to jeden z mála záznamů z té doby, jak leží na zádech a volá jenom doktor, please, tak jsme měli velkou radost vždycky z toho. To je sport, takže tam samozřejmě se raduješ, když někoho porazíš. A to je důležité, abys na konci byl vítězem ty i já. A jestliže Bůh je vítězem, a jestliže ty máš možnost se přidat se na Boží stranu, tak to udělej, protože budeš na vítězné straně. Bůh se o tohleto svoje vítězství chce podělit se svým lidem. Dělí se o to s náma. On říká, já jsem dal svého ducha, aby ten stejný duch, který je v něm, ten duch života, který mě dává to, že jsem Bohem, byl v lidech, byl ve věřících, byl v nich. A je velmi důležité, aby jsme pochopili, že když Bůh tebe a mě dal tu milost, že jsme mohli uvěřit, tak tím nic neskončilo. Naopak, tím se má rozvinout jedna úžasná, silná věc, protože o tom duchu Božím je psáno, že to je duch moudrosti, že to je duch síly, že to je duch rozumnosti,
že to je duch boží bázně, že to je duch, který má všechny úžasný silný atributy. A jestliže tenhle ten Bůh v tobě a mně, jestliže tenhle ten duch v tobě a mně přebývá, tak on nutně se chce projevit právě tímhletím způsobem. Chce se projevit silou, mocí, chce se projevit tím, že skrze tebe bude dělat mocné skutky. Zní to naprosto fantasticky v tomhle světě, zní to neuvěřitelně, ale ty jsi křesťan a ty víš, že Kristus to řekl, že v Markovi 16. kapitole je psáno, že budeš skládat na nemocný ruce a oni se uzdraví. Je tam psáno, že budeš vymítat démony. Jsou tam psáty tyhle ty věci, které můžeš dělat jedině tehdy, když duch boží v tobě přebývá. Je tu někdo, v kom přebývá duch boží? No, hodně je nás tu. Rozumíš, to je velká síla, která tady spočívá, kterou Bůh do nás dal. Ale teď ji musíme uvolnit. Teď to, co Bůh do nás dal, teď to, co Bůh pro nás připravil, se musí skutečně stát. Není nic ti platný, když budeš super sportovcem, budeš namakaný a budeš ty věci znát, když je takzvaně, že ho neprodáš. Jsou takový typy zápasníků, jsou takový typy sportovců, že na tréninku jsou výborní, ale když pak dojde na lámání chleba, když dojde na ten zápas, tak z nějakého důvodu to prostě nedokážou prodat. Psychicky se rozložejí, úplně prostě jim odejde síla, odejde koncentrace. A to je společný lidem ve světě, to je společný sportovcům, ale rozumíš, ty a já, tím, že jsme uvěřili, tak nejsme nějaký jiný lidé, nejsme nějaký lidé, kterých se to netýká, čili se to týká i tebe a mě. A já bych právě o těchto věcech chtěl trošku promluvit. Co dělá šampiona šampionem? Co dělá sportovce sportovcem, že vyhrává? Co je taková, není to moc věcí, ale jsou to úplně klíčové věci. A jsou to věci, které je velmi důležité, aby si je měl i ty ve svém životě, pokud chceš vlastně naplnit to, co Bůh pro tebe připravil a pokud chceš naplnit svůj život, pokud chceš, aby tvůj život byl k něčemu. Protože fakt je ten, že můžeš dosáhnout velkých úspěchů, můžeš zbohatnout ve světě, můžeš tyhle ty všechny věci získat, ale nezískáš tím fakt radost, nezískáš tím pokoj do svého srdce, energii, sílu. Já, když jsem tyhle ty věci postupně získával tvrdou prací, tvrdým sportovním bojem, tak s každým úspěchem jsem okamžitě věděl, že ho musím obhájit. Jo? Že prostě není, že už v den, kdy jsem vyhrál, tak vlastně už mi začal problém, protože už jsem viděl, že ho musím obhájit, že musím ještě víc trénovat, aby ho obhájil. Bylo to utrpení pro mě. Já když jsem skončil s judem asi ve 37 letech nebo 38, ještě jsem naposledy pak zápasil v Rakousku a tak, a když jsem pak s tím skončil, tak já jsem se možná 10 let čas od času budil s tím, že musím na žíněnku, že musím mít zápasy. A to byla taková hrůza v tom, jo? A teď jsem ty soupeře viděl, jak tehdy, když jsem tu kariéru, když jsem opravdu v tom boji měl. A pamatuju si, jak jsem se, už to teď nemám, díky bohu, jak jsem se probudil a teď to ze mě spadlo, že nemusím to smradlavý kimono oblíkat, že nemusím zase tam čelit tomu, že někdo tam bude mě tahat za krk a pak se mnou praští vozem. Jo? A bylo to takový, tak jsem si od toho odejel, jo? Že jsem byl velmi vděčný, že už ten čas je za mnou, ale aby si vůbec se mohl tím vítězem stát a aby si mohl to vítězství sportovní vůbec prožívat, tak je jedna je úplně klíčová věc. A je to, že musíš mít cíl, musíš fakt mít jasný prostě cíl, čeho chceš dosáhnout. Musíš vědět, že toho chceš dosáhnout, musíš prostě to mít v hlavě spočítaný, jak se říká. Teď je jeden výborný judista, kdo se zajímáte o sport, do školy, ho možná budete znát, jmenuje se Krpálek Lukáš. On vyhrál už 2krát mistrovství Evropy a je opravdu extrémně velká naděje. To myslím, že jak mi tamhle nezapomněli škodolibí kolegové z juda podotknou, že asi mě vymaže z historie jako neúspěšnějšího judistu, ať já mu to přeju. Jo? Ale když jsem jednou poslouchal rozhovor s ním, ještě byl mladý, ještě o těchto velkých úspěších si snil, tak on říkal jednu zajímavou věc. Oni mu tam nabídli, aby šel trénovat do Japonska na nějakou dlouhou dobu, jo? Že mu tam nabídli snad studium na nějaké univerzitě a on to odmít. A já, když jsem to četl, ten rozhovor, tak jsem si řekl, no ty bláho, tohle to je zajímavá situace. Tak buď je to prostě trouba, nevěří si, anebo je to takovej suverén a tak si věří a tak ví, čeho chce dosáhnout, že ty Japonce nepotřebuje ke své cestě. Jo?
A on opravdu je takový borec, že poráží ty Japonce a jako říkám, klobouk dolů. Ještě, že už se nezápasí. Takže, ale co je právě to klíčové v tom, že ten člověk ví, co chce, že má cíl ve svém životě, že ví, čeho chce dosáhnout. A to je opravdu, to tě prostě dává tu sílu, to ti dává to zaměření, to ti dává to, že z toho šípu prostě, který letí takhle od strany ke straně, se zacíluješ na ten cíl a jdeš za ním. Já si pamatuju, že když jsme jako mladí chlapci s pastorem seniorem Církve víry Jardou Křížem leželi na hotelu tamhle v Hradci Královín, kde bývali soustředění, nebo hotelu, to byla nějaká ubytovna, a bavili jsme se o našich sportovních snech, takže Jarda mi tehdy říkal, no jo, kdyby jsme byli v tom NDR, tak oni by do nás něco napíchali a byli bychom prostě opravdu hvězdy, věřím, že by to z nás udělali, ale tady není žádný pořádný systém, nic. A tak jsme se o tom různě bavili a já jsem říkal, Jardo, ale já ti v sobě mám takovou prostě přesvědčení, že budu jednou druhej na mistrovství světa. A byla to úplná blbost, protože v té době jsme byli dorostenci, jo, já moc jsem toho neuměl a nějaký medaily na mistrovství světa byly asi tak daleko, jako je Ferrari od Trabantu, opravdu, jo, prostě to je jo, neskutečná vzdálenost. Ale nějakým způsobem si na to vzpomínám, že jsem fakt tuhle ten sen v sobě měl. A já ti řeknu, že ten sen byl strašně důležitý, když pak jsem se pral s klukama, když jsem se pral s judistama, kteří byli na stejné úrovni jako já, tak nějakým způsobem oni věděli, oni to vycítili, že v sobě ten sen máš a že oni teda pro tebe nejsou nějakou překážkou, na kterou by si se chtěl zastavit, jo? Že prostě přes ně přelezeš, že půjdeš dál. A velmi často, když jsem se pak s nima bavil, oni věděli, že mě neporazí. Věděli, že mě neporazí, proč? Protože věděli, že já chci víc vyhrát, že chci prostě toho dosáhnout, že mám tyhle ty cíle v sobě, sice bláznivý, ale jsou tam. Jestliže ty jsi křesťanem, máš podíl na Kristově vítězství, tak jako jsme tady, protože on nám dal svého ducha, on nás učinil, on se nestydí nás nazývat svými bratry, tak nutně chce, abys ty to vítězství užíval. On chce, aby lidi venku viděli na tobě a na mě Boží slávu, aby viděli Boží pokoj, viděli Boží moc, aby viděli, že ten věčný Bůh v tobě je a že v tobě začal něco dělat. Chce to. A aby ty si toho dosáhl, aby se to naplnilo, tak je taky důležitý, abys měl cíl zdaný. Aby si jasně vědělo, co ti jde. Aby si věděl, že máš ten jeden zásadní cíl. A ten cíl je, jak jsem o tom četl z toho Zjevení, až jednou budeš ty, já, každý člověk stát před tím velkým bílým trůnem, až skončí tato země, až skončí tvůj život, až skončí prostě to, co vidí naše oči. Takže budeš tam stát jako Boží dítě, budeš tam stát jako ten, který uslyší, vejdi v radost svýho Pána, služebníče dobrý a věrný. To je ten první velký cíl, ale ten druhý cíl, který teď, dokud žijeme, je pro nás možná, nechci říct důležitější, ale stejně důležité je to, aby si naplnil, co Bůh na tobě a na mě chce. Co Bůh na tobě a na mě chce, se můžeš dobře přečíst, když zase koukneš do Božího slova a koukneš se na to, co tam je psaný vlastně, co tam apoštolové 2000 let už ve staré zprávě hovoří k nám, k lidem. Tohle to je z Efeský ze 4. kapitoly, 14. a 15. verš a tam jsou psaný takovýhle slova. 14. a 15. Nesmíme proto nadále zůstat nemluvňaty, zmítanými a unášenými kdejakým porivem učení, lidskou prohnaností a vychytralostí, sváděním bludu. Místo toho máme mluvit pravdu v lásce a v každém ohledu růst v Krista, který je hlavou. Ty a já máme naplnit Boží plán s našimi životy tím, že bez přestání, neustále rosteš v Krista. Podobáš se víc a víc svýmu mistrovi, podobáš se tomu, komu jsi uvěřil. Dal ti k tomu Ducha Svatého, obmyl svojí krví hříchy. Mezi Bohem a tebou není žádná překážka. Můžeš se učit, můžeš vnímat, co ti Duch Svatý hovoří a máš růst v toho, který je Kristus. Máš mu být stále víc a víc podoben. Je to tam? Je to tam. Je to teda výzva pro nás? Je to cíl, který máme mít? Určitě. Rozumíš? Nemůžeme se smířit s tím, jestli se nám podaří, aby sem přišli třeba lidi z ulice, uvěřili, byli zachráněni, změnili se jejich životy. Je to skvělý, jo? Je to výborný, když máš tu evangelizační krev a jdeš na ty ulice, je to skvělý. Je skvělý, když pracuješ pro církev, je skvělý, když si obětavý, pomůžeš udělat věci. Já jsem tam koukal na ty díly, ten chudák, který je vrtal,
ten musel mít svatou trpělivost, opravdu, protože vrtalo se to, že jo, po jednom. Já se na to koukám, říkám, to snad není pravda. Ono někde je to vidět, že to je teda, že to není z mašiny udělaného, ale rozumíš, stejně tak je to i v tomhletom. Jestliže ty chceš, aby tvůj život šel dopředu, jestliže ty chceš, tak musíš tomu věnovat, že jo, nějaký úsilí a je to skvělý, že úsilí těmhle věcím věnuješ a jsou výborný, jsou skvělí. Ale je tu jedno, na který nesmí zapomenout, je to ta základní, že stále víc a víc máš být podoben Kristu. To je cíl, který chceš. Přemýšlej o tom, dopust, aby ten cíl v tobě zapustil kořeny, chtěj ho. Nesmíš se s ničím menším. Buď jako ten sportovec, který když chce dosáhnout vrcholného cíle, tak fakt si ho musí dát, musí si ho postavit před oči a říct si, budu mistrem světa, budu olympijským vítězem a půjdu za tím. A pak, když čteš ty příběhy, když čteš ty story těch lidí, kteří to dosáhli, tak přesně vidíš, nebyl jsem o nic lepší než ty ostatní, nebyl jsem o nic šikovnější, neměl jsem větší talent, ale měl jsem větší úpornost, měl jsem větší vůli, měl jsem větší odhodlání těch věcí dosáhnout a ty skutečně dělají mistra. Ale křesťani jsou takový zvláštní lid, který má pocit, že tím, že přijal milost, že přijal to, že je božím dítětem, už si může sednout k dortu, ke kafi a že vlastně je to v pohodě všechno, že jo? A proto vypadá křesťanství v téhle zemi tak, jak vypadá. A věř mi, že ty lidi z kostelu, který tam slyší jednou za týden nějaký kázání, ty s tím nehnou. S tím musí hnout lidi, jako seš ty a já, protože si člověk, který přijal Krista, si znovu zrozený, máš Ducha Svatého v sobě, máš k sobě ten potenciál, aby si toho dosáhl. Máš v sobě tu možnost, tu sílu, aby si toho dosáhl. A my to nesmíme nechat zahálet. Nesmíš to nechat zahálet, víš proč? Protože jinak ti neuvěří ani tvůj syn, ani tvůj manžel, ani tvoje manželka. Pokud budou vidět, že furt prostě se třepe, že jsi furt stejnej, tak je to špatně. Dej, pust do volného cvalu tyhle ty boží koně, tu sílu, tu moc toho božího motoru, toho nového stvoření, který je v tobě. To je úplná bomba, hele. Proto rozumíš, třeba v Argentíně, v Brazílii, proto jsou tam vrcholoví sportovci, třeba fotbalisti, má takový to ošklivý jméno, Kaká, jo, tak třeba oni jsou věřící, rozumíš, jo, ale pro ně to není problém, protože oni pochopili, že víra, uvěřit v Boha je benefit do tvýho života, že to znamená plus, že se ti otvírají možnosti, které nemáš jinak, rozumíš? Proto jsou skvělí, proto jsou vynikající, proto je nic nezdolá, proto k tomu ještě všemu jsou milí, příjemní, usměvaví, jo? To je úplně super. Český sportovec, nebo ne český, v Evropě a za těch mých časů, dneska už je to možná trochu jiný, tak já si pamatuju, jak jsme se ptali trenéra Francouzů na tehdejší superstar Jacques Rouget, mistr světa, prostě nádherný technik, skvělej judista, úplně to byla naše modla. A my jsme se ptali trenéra, jaký je to člověk, jak magoři, jo? Prostě jsme takový naivní, jo? Jsme si říkali, no, když je to takový sportovec, tak musí být charakterní, jo? Teď jsme čekali všechno, že nám řekne, že nám tam vyjmenuje rychlý šípy, rozumíš, nebo něco takového. A on se tak na nás koukal, viděl tu naivitu v těch našich očích a řekl jenom jednu větu. Šampion nemůže být dobrý člověk. Jo? Mě to strašně zarazilo tehda, ale čím víc jsem sportoval, čím víc jsem ty věci poznával, tak jsem viděl, že to není pravda vždycky, ale velmi často. Jo? Protože skutečně, abys dosáhl sportovního úspěchu, je to za cenu toho, že opravdu prostě jdeš za tím nemilosrdně, jdeš za tím, kdybys měl pobít toho člověka. Vím, o čem mluvím. Vím, že když jsi se prál s někým a teď prostě už jste toho měli v obá dost a teď se ti podařilo nějak, že jsi ho házel a věděl si, že když tam ten loket necháš, že mu můžeš zlomit žebro, že když tam tu bradu mu strčíš do voka, že ho to bude bolet, vždycky jsi to udělal. Vždycky jsi to udělal, protože prostě chtěl vyhrát, že jo. Takže tam, kde to šampionství v tom lidským vede velmi často k tomu, že seš tvrdýho srdce, že seš člověk, který velmi se prosazuje, který velmi snaží se být prostě stále on, že ho musí být v záběru kamer, stále musí být někde vidět, tak když ty budeš usilovat o to, aby si byl tím vítězem a budeš mít ten správný cíl v těch božích věcech, buď si jistý, že takový nebudeš. Budeš přesně jako Ježíš. Čím víc moci bude protýkat skrze tvůj život, tím víc budeš mít srdce pro ty ubohý lidi, pro ty nemocný, pro ty, kteří jsou v trápení, tím víc to bude na tvým srdci ležet a tím víc bude Bůh skrze tebe dělat. To je ten rozdíl být šampionem u Boha a být šampionem u lidí. Hele, já jsem do určitý míry zažil, to první jsem zažil hodně, to druhý prožívám teď. Já jsem nikdy nežil tak krásný život, jako žiju teď. Nikdy jsem neměl tolik radosti, pokoje, možná síly mi ubejvají, už prostě samozřejmě jsem toho uzvedl víc, když mi bylo 20. Nikdy jsem nežil tak spokojený život se svojí manželkou, fakt.
Čego? Takže důležitý je opravdu, abys měl jasný cíl ve svém životě, aby si opravdu si postavil tyhle, že chceš být jako Kristus, že chceš prostě dobojovat ten boj, že chceš prostě být úspěšný v tom křesťanském životě, že nechceš být prostě do konce svého života zahřívačem lavičce, jo, židle a s tím, že věci dál nepůjdou. Ne. Pokud chceš být opravdu to, co Bůh chce, abys byl, a Bůh chce, aby každý, jak tu sedíš, byl vítěz. Měl podíl na jeho vítězství, byl šampion, byl vítěz. Nemá jiný plán pro tebe. Nikdy nepřestane. Vždycky tě k tomu bude ponoukat, vždycky tě Duch Boží k tomu bude tlačit, vždycky ti to bude ukazovat. Víte, o čem mluvím? Hoří vaše srdce, když to slyšíte? Fakt ale jo? To je dobře, jo? Protože o to tu jde, zapálit ty srdce naše tak, aby jsme o to usilovali, aby jsme prostě za těma věcma šli, protože křesťanství je všechno možný, jenom ne prostě unuděnej ksicht, jo? Jenom to, že prostě někam musí něco poslouchat, něco zaspívat. Já úplně mě je z toho zle, když prostě vidím lidi, ale ne, že by mi bylo zle z těch lidí, mě je zle z toho, jak jsou obeláni, jo? Jak si myslí, že takhle má křesťanství vypadat. Křesťanství je naprostá bomba. Amen, je to tak. Čili to, co je klíčové, to, co je důležité, je, abys měl správně položený svůj cíl, protože chceš, aby skrze tvoje ruce se děly zázraky, divy, aby nemocní byli uzdravovaní. Chceš, aby Satan musel odcházet, aby lidi byli přiváděni do svobody. Lidi, já miluju Zachariáše, toho tátu Jana Křtitele. To byl bomba chlap, hele. Ten opravdu přesně pochopil, o čem to je. A teď si vím, že on neznal Krista, že jo? Kristus se ještě nenarodil. A když budeš číst, jako, co mu Duch Boží zjevil a co on řekl, tenhle ten, který se narodí proto, aby nás vysvobodil, aby nás zbavil strachu, aby jsme byli svatí, aby jsme byli spravedliví. To on udělá. Není to bomba? Lukáš 1,74. Jo? To jsou prostě jeho slova. A mně to došlo po 30 letech křesťanství. Vlastně co ten Zachariáš řekl, a úplně mě to ohromilo, a teď o tom doma mluvím v Budějovicích, protože to je tvůj cíl. To, co Bůh chce, je, abys byl svobodný člověk. Hele, lidi mi říkají, jak ty můžeš mluvit o svobodě, když sloužíš Bohu? Jo, to je přesně ono. Nemůžeš mluvit o svobodě, pokud nesloužíš Bohu. Tak sloužíš sobě. Chceš sloužit sobě nebo Bohu? Chceš sloužit svýmu břichu, chceš sloužit svým touhám, chceš sloužit prostě tomu, že tenhle ten má lepší auto, já ho chci taky, tahle má hezčí vlasy, jak to, že já je nemám. Chceš prostě toužit po těchto věcech? Chceš, aby tě tohleto ovládalo? Já nemůžu dneska s tebou jít, já musím na pivo, já tamhle. Rozumíš, to je otroctví. Sloužit Bohu je jedna velká svoboda, protože sloužíš tomu nejmocnějšímu, sloužíš tomu stvořiteli, který tě absolutně nemá chuť omezovat, chce ti dát naprosto. On ten svět položil před nás, teď řekl, jděte do celého světa. Kažte evangelium všemu stvoření. Rozumíš, to je moje povolání, to je tvoje povolání. A jsi vyzbrojený k tomu. A proto říkám, křesťanství je nádherná věc. A já opravdu jsem svobodný, že můžu sloužit Bohu. On mě osvobodil od věcí, které jsem si myslel, že nikdy se jich nemůžu zbavit. Závist. Jako jedna z hnacích sil toho úspěšného sportovce je závist. Já chci taky. Koukáš na něj, když on může být úspěšný, já chci taky. Jak to on dělá? Já chci taky. Není to jakoby špatný, rozumíš, ale všechno to má ten vedlejší produkt toho je, že to z tebe vyrábí jednoho nesnesitelného, sebevědomého člověka, který pohrdá ostatníma. Samozřejmě, že ne veřejně, jo, protože to nemůžeš, protože z těch lidí potřebuješ vytáhnout prachy, potřebuješ sponzory, že jo, tak se tváří, že jo, rohlík, úspěch, prostě, jo, jako jasně, ale hele, nechtěl bych být ten, kdo bude jejich srdce probírat, ale my takový bejt prostě nemáme, nesmíme, nemusíme a hlavně nejsme, protože naše životy jsou jiný, naše životy jsou, my jsme lidi, kteří přijali Krista, nám dal znovu zrození, dal nám, aby jsme byli znovu narození. Čili vítězství je skvělá věc, vítěz je člověk, který je všude vážený, je všude uctívaný, mají ho lidi rádi, je to příjemný s ním být, touží po něm, jsou rádi v jeho společnosti, chtějí se s ním fotit. Je to prostě fajn být vítěz, jo? Je to úžasná věc, chceš být vítězem? Chtěj být vítězem, protože Bůh je vítězem a on ti to vítězství chce dát, ne tyhle lidské věci, ale ten pocit toho, že ti život neutíká mezi rukama, ten pocit toho, že má smysl, to, co děláš, je nezaplatitelný. A to ti jenom Bůh může opravdu dát. Kdo dosah nějakých med, dá mi za pravdu. Ale víš, třeba
je to takové, ne, že by to bylo nefér, ale nerad to používám. Když se stanou neštěstí na silnici, když člověk zemře, víš, kolik se stane zhruba smrtelných nehod za rok, díky bohu je to hodně míň, než to bejvávalo, že jo, bejvávalo to přes 1000, dneska je to, já nevím, 650, 700, jo, což je strašný číslo, ale skvělý číslo, jo, k tomu, co bylo. Víš, kolik lidí spáchá sebevraždu v České republice za rok? 3krát tolik. Od 12 do 1500. Kde o tom čteš? Výjimečně, když Bartošová. Rozumíš, jo? To číslo je víc než 2,5krát větší než kdo zahyne na silnici. My jsme první na místě sebevražd mladých lidí, dětí. Jo? To jsou úplně šokující věci, když se koukneš na ty statistiky. Ono to o něčem svědčí, že jo? Taky se pyšníme tím, že jsme nejateističtější země. Jo? Že lidi řeknou, to nesouvisí. Samozřejmě, že to souvisí. To souvisí proto, jaká je atmosféra vytvořená, jaká je naděje v tom národě. Jestli je očekávání dobrých věcí, anebo je to český, všechno stojí za jeden větší zloděj než druhý, je to hrůza. Rozumíš? Když duch Boží v tobě je, když ti Bůh ukáže, že ty můžeš mít podíl na Božím vítězství, že věci v tvém životě můžou mít perspektivu, řád, můžou mít jasný cíl, žije se líp. Jednoznačně, myslím, že jsme to prožili každý, kdo jsme křesťan. Další věc, která je velmi důležitá k tomu, to je cíl, že jo? Abys fakt měl cíl ve svém životě, toho, čeho chceš dosáhnout. Nejseš přece nějaká měňavka, aby ti to bylo jedno, nebo půlec prostě, abys prostě, jo, nebo jak je to dneska, že jenom se rozmnožit, rozumíš, a ještě neví, jestli je muž nebo žena nakonec, jo? To je hrozný, jako jo. Mně se nenarodili děti, aby žili v takovémhle světě, jo? Aby žili s takovýhlema vizema. Já chci, aby měli jasné hodnoty, aby měli konzervativní hodnoty, dobré hodnoty, aby věděli, že dobro je dobro, zlo je zlo, aby se dovedli přidat k dobrým věcem a držet dobré věci ve svém životě. Proto přece jsme tu. Druhá věc je velmi důležitá, je to, že sportovec, který chce dosáhnout cíle, který chce být šampion, který chce zvítězit, je sportovec, který se nenechá zlomit, který dokáže překonávat překážky. Myslím si, že žádný sportovec na světě není takovej, že nikdy neprohrál. Vždycky prohrál. Aspoň na začátku své kariéry každý okusil porážku, každý okusil, co to je, když tě někdo zašlape, když prohraješ, když seš prostě poražený, nikdo se k tobě nemá, teď prostě máš sám pocit, že tvoje práce, třeba rok trvající, je k ničemu. Vím, o čem mluvím. V roce, já nevím, co to bylo, 83, když mi to docela šlapalo, tak bylo mistrovství Evropy, myslím, v Rostoku, jestli se nepletu. A já jsem tehdy byl opravdu v dobré formě. Opravdu jsem měl ty silové parametry a i jsem turnaje vyhrával, všecko prostě mě šlo. Před tím turnajem v Rostoku, před mistrovstvím Evropy, jsem dostal to, co dostávají malí děti, jestli to znáte, ty afty do pusy. Já jsem na to dost trpěl, protože vedlejší produkt sportovce je to, že máte oslabenou imunitu, takže pak, když jsem končil, tak jsem měl opravdu hodně oslabenou imunitu a tyhle ty dětské věci se mě chytaly. A víte, jak jsou děti protivní, když to mají v puse, má, že se jim tou violetí a tak, jo. A to jsem přesně měl já, jo. Já měl afty, trenér, jako ty, se mě smál, rozumíš, jo, doktor, nároďáko říkal, no to nemyslíš vážně, prosím tě, jdi se prát. Mně bylo tak blbě, jo, ona je to infekce, že jo, virovýho původu, jo, takže prostě mě opravdu bylo blbě. Nikdo mi nevěřil. Dostal jsem to, co jsem dostal jsem naložíno pořádně a pak jsem nějakou nedopatření ke mně dostalo, jak mě hodnotili. Jo? A já jsem přesně věděl, že jsem byl předtím ve formě všechno, jo, byl jsem furt stejný, jako když mě hodnotili kladně, ale tady najednou jsem se o sobě dočet, že jsem neunestíhu turnaj, že psychicky slabý a že už asi stárne a že už vlastně na to nemá a že už... Mně se to tak dotklo, jo, že ten doktor Barták, dlouhý léta dělal, ještě tam někde se pohybuje, někde kluci ho možná znají, tamhle judisti. A ten prostě to hodil všechno na mě, udělal ze mě nějakého psychicky slabého člověka a nebyl schopný rozpoznat, jo, že opravdu jsem nemocný. Takže jsem si prožil, co to je, když my jsme tomu vždycky říkali, že jsi skleněný muž. My jsme měli trenéra nějakého Michala Vachuna a ten měl zvláštní dar. Když si vyhrál, tak byl jeho Láďa, tak byl prostě, to tě objímal, a když si prohrál, tak najednou si zprůhledněl, byl si úplně jak akvárium, byl si úplně průhledný a on třeba takhle proti tobě šel a vůbec tě neregistroval, jo, takhle prostě, jak jsme si říkali, jsem skleněný muž, jo, nejsem vidět. Takže opravdu ta hořkost té porážky je někdy tvrdá a každý jste to prožili v životě, ale šampiona z tebe dělá a člověka, který bude vítězit, z tebe udělá to, že nezůstaneš dole, že se otřepeš a jdeš dál, že se sebereš a zase jdeš dál dělat věci, které dělat máš. To, co dělat máš,
to je daný, to je prostě evangelium, to je to, co Bůh říká, jděte do celého světa, kažte evangelium, vkládejte ruce na nemocný, modlete se za ně. Reinhard Bonke, který je jedním úžasným člověkem, evangelistou, mužem, který má ohromný prostě dopad, si myslím, zejména na tu Afriku, a myslím si, že na celý svět, tak ani on není ušetřený těchto věcí. Vím, že jednou se ho na to ptali, co máme dělat, když se modlím a vyznávám, že ten člověk bude uzdravený Boží mocí a on zemře. On nemá jinou odpověď, než že řekne, jdi se modlit za dalšího. Rozumíš? Ale tvůj a můj život je přesně o tom, že nemůžeme přijmout poraženeckou mentalitu. Nemůžeme přijmout prostě to v našich životech, že když se věci nepodařily, že to tak bude vždycky. My nerozumíme všem věcem, nevidíme do všech věcech. A není ani důležitý, ani Bůh nechce, aby jsme do nich věděli, ale on chce, aby jsme dělali to, k čemu nás povolal, protože to je cesta k tomu být vítěz ve svém životě, naplnit to, co Bůh na tobě a na mě chce. Čili i v tomhletom je velmi důležitý, abys podobně jako ten sportovec byl člověk, kterého porážka motivuje ještě k většímu úsilí. Ještě k většímu úsilí. Jestliže jsi se za někoho modlil a on umřel, já to beru jako blbý případ, tak se jdi modlit za další 2 hned. Jo? Já vím, že se to takhle řekne snadno, ale ono ti nic jiného nezbývá. Druhá věc je, že se ponoříš prostě do svých mindráků, že začneš pochybovat o věcech a rozumíš, svět není jednobarevný, není jenom bůchatý. Je tu ještě někdo, kdo chce ty boží věci kazit. Je tu někdo prostě, kdo má extrémní zájem na tom, aby věci šly špatně. A ten se snaží využít každý tvé zaváhání, každou tvoji slabinu. Boží slovo říká, je to Satan, je to ten zlej duch, který je původce smrti, který je původce nemocí, který je původce prostě utrpení na této zemi. Ale ty a já jsme proto vítězové, aby jsme ho vytláčeli, aspoň z našeho okruhu, aspoň z naší rodiny, aspoň z našeho sboru, aspoň z Ostravy, aspoň z této země, když ne z celého světa, ale nikdo jiný než ty a já to neudělá. Tahle ta moc, která k tomu je ta moc, pro kterou Kristus poslal své učedníky do Jeruzaléma. Jděte do Jeruzaléma a přijmete moc výsosti. Je tu někdo, kdo přijal moc výsosti? Je nás hodně. Tak ji používejme. Je to Duch Svatý, který na tobě je. To je ta moc výsosti, to oni tam přijali. A my se musíme naučit ho používat, vítězně ho používat. Někdy jsi poražený ještě dřív, než jsi začal, jestliže si necháš vnutit prostě ten systém. Já jsem měl jednoho absolutně neoblíbeného soupeře, jmenoval se Robert van de Waele, myslím, že to byl takový olympijský vítěz a určitě medailista z mistrovství světa, Belgičan. On byl polotěžká váha, ale setkali jsme se díky Bohu jenom jednou na mistrovství Ameriky, před olympijskýma hrama v Los Angeles, na který jsme nakonec nejeli, tak já jsem vyhrál těžkou, on vyhrál polotěžkou a pak jsme se oba přihlásili do absolutky a ten druhý den on vyhrál svoji skupinu, já svoji skupinu a ve finále jsme šli spolu. A on byl o nějakých 20 kg lehčí než já, čili by neměl být problém ho tam někde zavalit a udusit nebo něco s ním udělat. Opak byl pravdou. Já si pamatuju, že už když jsme se rozcvičovali, to je vždycky, že ta žilinka je velká, tak jako jsou tady ty sedačky, já byl na této straně, on na druhej. A on na mě koukal jako hladový vlk na králíka. On na mě koukal fakt jak tygr na nějakou ovci, rozumíš, jo? A já jsem byl úplně přitahovaný tím jeho pohledem a čím víc jsem se na něj díval, tím míň jsem měl odvahy a mně bylo jasný, že mě seřeže jako psa. Taky mě jako psa seřezal. Ještě mě ani nehodil na ipon, to by to aspoň skončilo před limitem, ale on prostě se mnou vytřel kdejaký roh, jo, to bylo prostě, to byly jatka. A tenhle ten náš trenér potom, který normálně se choval tak nepříjemně, jak jsem říkal, tak v tomhletom jediným v mý kariéře v případě udělal výjimku, takhle na mě kouká, říká, Goleme, jsi živej? A mu říkám, jsem. A on začal chechtat, jo, protože to byl opravdu takový masakr, že to i jemu přišlo směšný, co se mnou udělal. Ale já byl prohranej kvůli tomu, že místo toho, abych se soustředil na moje věci, na to, kdo jsem já, na to, co se ode mě čeká, jsem se díval na toho svého nepřítele. Často děláme úplně stejnou chybu jako křesťani. Díváme se na Satana, na to, co se nám nepovedlo. A neroste v tobě odvaha, roste v tobě ještě větší strach, ještě větší zbabělost. A to je přesně to, co nechce Bůh. On chce, aby si byl člověkem, který se otřepe z věcí, schodí to a jde dál vítězně bojovat. Když Kristus byl na poušti, tak je psaný v Božím slovu, že ho Satan pokoušel. Dával mu záludní otázky, chtěl ho dostat prostě do defenzívy. A on mu vždycky odpověděl mu velmi přesně. A pak je psáno co? Že Satan od něj odešel. Rozumíš?
A já jsem přesvědčený o tom, že než budeme my pevní lidé s mentalitou vítězů, když opravdu budeme poslušní Božímu slovu, budeme žít život, jaký Bůh pro nás připravil, že máme sílu tu zlou moc toho satana z našich životů vystrnadit, vyhnat ho pryč, vyhnat ho, protože nikdo není rád, když furt dostává na frak. Nikdo není rád, když opakovaně je porážený, nikdo není rád. Tak on radši se sebere a jde někam jinam, kde se mu podaří. Jde o to, aby ty byl člověkem, který právě nezůstane dole, ale hned vstane a hned znova mu jde po krku, hned znova proti němu stojí. Totiž ono ti stejně nic nezbývá. Já jsem byl v takovém sboru, kde pastor, míváte modlitby tu lištu, modlíte se to někdy? Pastor náš se úplně postavil proti tomu, tehdy říkal, no prosím tě, já nebudu satana dráždit. Jo? On by prostě se nám mstil, on by dělal zlý věci. A mě to připadalo úplně uhozený, jo? Protože on nenávidí každého člověka už z Pelzíru. Proč? Protože jsi boží stvoření. On nenávidí všechno, na čem je boží pečeť. Že jsi nevěřící, tak tě nenávidí úplně stejně. Ne, míň tě možná od roku nenávidí, protože přeci jenom na tebe má větší vliv, tak se víc soustředí na toho věřícího. Ale na rozdíl od toho věřícího, ty jako nevěřící nemáš sebe menší moc s ním něco dělat, sebe menší moc se proti němu postavit. Čili on tě nenávidí. Pokud jsi věřící, nenávidí tě, přemýšlí, jak by tě zničil. To, že to neudělá, to není jeho soucit, ale to je to, že Duch Boží je v tobě, že máš moc se mu postavit, že se tě bojí. Používejme tu moc víc, stavíme proti němu. Opravdu ta lišta je skvělá věc, ale dělej i doma, prostě bojuj proti němu. Nedopust, aby do tvý hlavy přišly věci, už to nebude lepší, už se to nezmění, už prostě, znáte ten příběh, možná vyprávěl ho Yonggi Cho v jeho sboru, jak mu začali houfně umírat lidi kolem 50 let. A vlastně on si říkal, no to není možné, to jsou mladí lidi, proč mají umírat? A tak se pak jako bavil s lidma, co je znali a tak a furt tam byl jeden motiv. Můj otec zemřel v 50, já umřu taky. Rozumíš, to je přesně taktika toho satana. On ti chce sebrat odvahu, chce ti ukázat na příkladu někoho, který se tamhle někde modlil a ono to nedopadlo, že nemá cenu se modlit. Ale Kristus říká úplně přesně to jiný. Vy půjdete do celého světa, budete vkládat ruce na nemocné a oni se co? Uzdraví. Takže jdeme do toho a budeme prostě ty věci dělat. Nenecháme se zadupat. Spadnem, tak vstanem. Já když jsem přijel do Banské Bystrice z Českých Budějovic jako kluk, který byl zapálený pro judo, který judo miloval, tak jsem přemýšlel o tom, kde se můžu nejvíc naučit a tehdy byl takový nejlepší oddíl v Dukle v Banské Bystrici na Slovensku, tam jsem se pak ještě, já už jsem Jardu znal a tam jsme spolu byli na vojně, takže i v podstatě jako se dobře známe. A když jsem tam přišel, tak jsem tam přišel jako 100-kilový kluk, bral jsem se těžkou váhu a v té době tam byl jako hvězda, judista, těžká váha, jmenoval se Láďa Novák. Láďa Novák získal asi 2 medaile na mistrovství Evropy a byl opravdu dobrý, byl velmi, učím to dělal doleva, takový, to vás nemusí zajímat až tak moc, byl prostě dobrý. Já to neříkám kvůli tomu, já to říkám z jednoho důvodu. Já si to pamatuju, protože fakt mi to některé věci v hlavě utkvěly, když jinak manželka říká, že všechno zapomenu, jo, takže tohle mi ale utkvělo v hlavě, že na prvním tréninku on mě hodil 11krát na ipon. Jo, to znamená, že 11krát ty vstaneš, on takhle se naloží a bum s tebou. Jo. Takže já byl jak stávalík, já jsem furt jenom nahoru dolů, nudle mi dlutelně z nosu, ještě že jenom nudle, jo, prostě opravdu bylo to utrpení pro mě a dobře si to pamatuju, ale taky si dobře pamatuju, že jsem prostě to nevzdal, že jsem si řekl, jo, a já budu lepší než ty a budu prostě a dokážu ty věci a postupem času, fakt je, že jsem ho nikdy na žíněnce neporazil, on opravdu byl dobrý, ale jako dotáhl jsem se na to, získal jsem tu věc. Proč? Protože jsem nezůstal ležet, protože jsem to nezbalil, protože prostě jsem si neřekl, no hodil mě 8krát, no to už snad stačí pro Bůh, tak zůstanu ležet a on se nade mnou smiluje. Ne. Pokud chceš jít dál v životě, pokud chceš jít dál v křesťanském životě, tak prostě se musí zvednout. Možná seš tu a už hodně si prožil nedobrých věcí a už prostě si tě opustila tato naděje. Tak já chci, aby začala v tobě hořet dneska, aby znovu si viděl naději. Je jedno, jestli jsi mladý nebo starý. Je taková falešná představa, že když jsi mladý, takže máš hodně času, když jsi starý, tak už to nestojí za to. Ne, rozumíš?
tyhle ty mladí kluci, tyhle ty mladí holky, oni těžko budou svědčit lidem, kterým je 60, 70 let. Jo? To je na nás, prostě na nás starších, jo? Čili každý má svoje místo, každý má svoje dílo, nikdy není pozdě a nikdy není moc brzo, aby si do těch věcí šel, aby si opravdu začal žít život, který stojí za to, aby si se přidal k Bohu na vítěznou stranu, protože všechno pomine. Pomineš ty, pomine ten svět, ale ten, kdo je s Bohem, ne, ten nepomine. Boží slovo říká, ten zůstává na věky, ten bude prostě tam před tím trůnem, budeš to vidět na vlastní oči. Jistě budou to vidět i lidé, kteří nevěří v Boha. A teď ještě možná, já ne, jestli jsem to nepřipomínal, ale když jsem měl to vidění, když jsem prožíval ten kontakt, prostě, když se Bůh se mnou setkal, když jsem se setkal s tím svým synem, tak moje srdce bylo absolutně naplněné po okraj prostě. Věděl jsem, že nic tak nádherného jsem v životě nepoznal, že už nic tak nádherného nemůžu poznat. Hned jsem se chtěl sebrat a jít do té reality, kterou jsem tam viděl. Hned, úplně prostě, moje žena čekala druhý dítě, všechno bych tu nechal, šel. Jo, prostě bylo to extrémně silný. A pak, když jsem přemýšlel o to, tak mě Bůh tohleto připomenul a řekl mi, před mojí tváří člověk bude vždycky cítit tohle. Vždycky bude cítit. Najednou mu bude jasný, že jsem Boží stvoření. Najednou mu bude jasný, že jsem pro Boha vlastně připravený, že jsem plnou lidskou bytostí až tehdy, když Duch Boží je se mnou, když Duch Boží je ve mně, když jsem tváří v tvář Bohu. Jenže zároveň ty lidi, kteří neuvěří, protože to rozhodnutí se děje tady na zemi, to se ústy děje. Ano, Pane, věřím, chci tě následovat. A tím se to děje. Ale člověk, který to neudělá, tak tam potom bude prožívat tu touhu, bude prožívat tohleto nádherné setkání, proto ale, aby si velmi jasně uvědomil, no jo, Bože, ale já jsem se tě zřekl, já jsem tě odmít, já nemám právo k tobě přijít. A skutečně Bůh řekne, je mi líto, jdi ode mě. Jo? Čili je velmi důležitý, aby si to správné rozhodnutí, který rozhodne o věčnosti, udělal tady, udělal ho teď. Jako nemáš co ztratit, můžeš ztratit fakt, můžeš ztratit jenom ty okovy, jenom prostě tu hrůzu, v které se člověk potácí. Ale nesmíš zůstat ležet, nesmíš zůstat sedět na zadku, nesmíš, když prožiješ něco těžkého, když prožiješ, že tě někdo zašlapal nebo že se ti věci nedaří, znovu se musíš obnovit. Boží slovo hovoří o králi, jak se jmenoval ten náš milovaný David. A David byl muž, že jo, kterýmu se taky moc věcí v životě nepovedlo. Že jo? On měl velký boje, velký zklamání, ale když mu bylo nejhůř, myslím, že to je v tom příběhu, jak vlastně mu ty, já nevím, kdo to byl, jak mu odnesli ženy, odnesli mu děti, všechno mu odnesli a teď ještě ty jeho vlastního chtěli zabít a David se takhle stáhnul a tam je psáno, že našel posilu ve svém Bohu, že se posilnil ve svém Bohu. Tak stejně i ty posilni se ve svém Bohu, začni volat, Bože, já potřebuju tvoji moc, já potřebuju tvoji sílu, tvoji radost, dotkni se mě svým svatým duchem, naplň mě svým svatým duchem. Boží slovo nás hovoří, že jsme jak číše, že jsme jak hrnečky, že jsme jak vázy a že tehdy jsme kompletní, když duch Boží je v nás, když jsme naplněni duchem Božím. Tak máš být naplněný, že to přetéká, že to je přetékající plnost v tvým a mým životě. Usilujme o to, chtějme to, protože v tom je ta síla k tomu vítězství, k tomu všechny tyhle věci udělat. Nejsme každý šampion, nejsme každý Špotáková nebo Synek, no nejsme prostě to je normální. A to je právě ten rozdíl, že lidi ve světě těch světských úspěchů dosáhnou jenom, když jsou takový povahy, jenom když jsou takový tvrdí. Ale pro tebe a pro mě Bůh zaslíbil, že co? Že tomu, kdo chce, že to dá. A že dává chtění i činění. Rozumíš? Čili jedna úžasná věc, že ty můžeš v tom duchovním slova smyslu být skutečně šampionem, skutečně vítězem, protože opravdu Bůh to takhle myslí a takhle ti to nabízí. Pojďme ještě na další věc. Ta další věc, že jo, nebo ještě bychom se mohli kouknout možná na tu zarputilost, na to odhodlání, aby jsme viděli, že skutečně apoštol Pavel tyhle věci dobře rozuměl, že je dobře chápal, tak se pojďme podívat na Filipenským 3. kapitola 12. verš. To je jak ze sportovní terminologie. Tady je napsáno, ne, že bych už toho dosáhl, nebo že bych už byl dokonalý, ale ženu se vpřed, abych přece jen uchvátil to, k čemu jsem uchvácen Kristem Ježíšem. Čili Bůh ti
nebo apoštol Pavel tady jasně ukazuje, že se žene vpřed za nějakýma věcma, aby je získal, aby za nima šel, že je tím uchvácen. A to přesně je i to, co je pro nás správný standard života. A je to pro nás dostupný, protože Duch Boží je úplně stejně tady, jako byl v Kristu, jako byl v apoštolu Pavlovi, tak je tady dneska přítomný. A chce konat tyhle věci. Chce, proto je tu, aby konal tyhle věci, aby tě povzbudil do toho, aby si získal odvahu. Aby ten, kdo nevěří, se stal věřícím, aby ten, kdo věří, se posílil, povstal a začal dělat Boží dílo. Prostě takhle to je. My tu nejsme proto, aby jsme si vypovídali, že nějaký reality a pak na to zapomněli a pustili si zprávy. Jo? Ne, tohle je něco, co má naplnit tvůj život a co naplní tvůj život. Nech ten kohout otevřený. Hele, jsou v tobě dva. Jeden je starý člověk, který říká, ano jo, já už jsem toho slyšel, ano jo, prosím tě, a tohleto a tohle. A pak je tam to nový stvoření, který ví, že to je pravda, že to je Boží slovo. Ale my taky víme, že když chodíš s Kristem, že starý člověk je ukřižován, že už nemá sílu do toho mluvit. Neposlouchej ho, je ukřižován, soustřed se na tohle novýho, soustřed se na tu novou sílu, na znovu zrozenýho člověka, on ti dá sílu, on ti dá chuť, on ti dá touhu, on ti dá tu vytrvalost zatím mít. A to je to poslední, o čem bych chtěl dneska mluvit, to je to, že jestliže chceš dosáhnout vítězství, tak kromě toho, že znáš cíl, kromě toho, že jsi člověk, který se znovu postaví, když se mu něco nepovede, tak jsi ještě vytrvalej. Jsi člověk, který ví, že věci končí tehdy, když je konec, když je odpískáno, když je vyhráno, když je dobojováno. Kristus řekl, dokonáno jest. To znamená, že všechno bylo dovedeno až do toho, kdy on skutečně na kříži vypustil svoji duši, kdy zemřel až do úplného konce. Stejně tak musíš ty vidět, že život, který je před tebou, je tehdy vítězný a tehdy má smysl, když je vítězně dobojován. Každý z nás známe lidi, kteří se obrátili, kteří hořeli pro Boha, ale pak nějak vychladli. Pak nějak nežili ten život tak, aby doplňovali neustále to palivo, aby doplňovali neustále Ducha Svatého ve svých srdcích a najednou to pro ně zevšednilo a najednou jsou dneska třeba ve světě. Vyznávali, zpívali, ale dneska jsou ve světě a tohle chráň, aby potkalo nás, mě nebo tebe. A obrana proti tomu je skutečně, že musíš vědět, ano, já budu vytrvalý, já vytrvám na tomhletom Božím díle, já chci doběhnout ten běh až do konce. Pojďme se kouknout na to, co o tom říká Boží slovo, protože zase tohleto, co vlastně probíráme, tohleto, co žijeme, tohleto, o čem přemýšlíme, to nejsou věci, které by byly nějak nový. Ty jsou tady 2000 let a byli lidi, kteří to dobře pochopili a kteří to dobře uchopili. Určitě znáte, vzpomínal jsem Reinharda Bonkeho, ale určitě jste četli knížky, tam, kde jsem ji viděl, že ji máte o smyslu Wigglesfordovi. Muži, který někde v Anglii nevzdělaný, nějaký větší vzdělání, byl myslím klempíř nebo co, vyučený, obyčejný chlap. Ale právě slyšel takovouhle zprávu, čet Boží slovo a začalo to v něm vřít, začalo to v něm hořet. A on se rozhodl, že podle toho bude jednat, že bude teda skládat ruce na nemocné, že bude přinášet lidem naději, že jim bude přinášet zvěst evangelia. A jaký byl jeho život, když to čtete, je to úžasný, dodnes inspirující, dodnes prostě něco, co takový život chci. Je tu někdo ještě, kdo chce takový život žít opravdu? Fakt to za to stojí. Já nechci prostě, aby můj život byl o ničem. Hele, ten sport byl dobrý, jo, ale přijde 30 let, prostě je to o ničem, jo. Dneska ty kluci, co to byli, to jsou judisti, tak my jsme se viděli poprvé v životě, oni v podstatě ani mě už jako neznají, že jo, neví. Hele, je to normální, je to přirozený, jo, ale když pro Boha budeš pracovat, tvoje ovoce, to dílo zůstávají lidi za tebou, kteří se obrátili, zůstávají jejich děti, jo? To je to, co chceme, další generace, aby přicházeli ke Kristu a to nebude jinak, než opravdu pojedeme na té vlně, kterou Bůh chce, aby jsme jeli, protože pak je to zajímavý, pak je to žádoucí, pak je to něco, co chceš. Co pak může normální chlap, 30letý, 40letý, 50letý, co pak ho může zajímat to, když mu nabídneš, pojď, budeme se někam modlit, nebo prostě půjdeme si někam zaspívat. Jestli jo, tak tě lituju, že máš takový doma, jo? Protože normálního člověka to nemůže zajímat. Ale když začne chápat, že vlastně ten život, který žil, že je tu ještě něco jiného, že tu je nějaký Bůh, že tu je moc prostě poznat věci, mít účast na věcech, které naprosto přesahují schopnosti člověka, že Bůh skutečně chce jednat v jeho životě, že ho chce změnit, že se s ním chce setkávat, že může pochopit o tom, že kromě nás jsou tady anděle, je tady velká boží síla přítomná a že může na to mít podíl,
hele, je šance, že chytne, je šance, že ho to osloví, je šance, že řekne, tohle to já taky chci. A je to strašně dobře, a je to hrozně důležité, aby prostě tohleto svědectví jsme přinášeli, aby tady bylo, aby Duch Boží se hýbal na našich shromážděních, v tvým životě, když svědčíš lidem. Jo, k tomu jsme povolaní. A tadyhle ten Timoteus říká vlastně 4. kapitola, 7. a 8. verš, je to 2. Timoteova, 4. kapitola, 7. a 8. verš, říká, teď na mě čeká koruna spravedlnosti, kterou mi v onen den udělí Pán, ten spravedlivý soudce, ale nejen mě, ale i všem těm, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. Dovedeš si představit, že Pán vesmíru, Bůh všemohoucí, má pro tebe připravenou korunu, kterou ti dá osobně na hlavu, protože jsi došel, protože jsi výbozně dobojoval jeho boj vítězně, protože mu patříš, protože prostě se těší na to, protože tě chce korunovat touhletou slávou. To je fantastický. A tady Boží slovo to říká, takže je to pravda nakonec. Jo? Opravdu to tak bude. Budeš stát tváří v Bohu, korunovat, řekne, jo, vybojoval jsi to, je to skvělý, mám z tebe radost. To je úplně prostě, kam se hrabou nějaký sci-fi, jo, to prostě je, to je bomba naprostá, jenže ona je to pravda. Fakt je to pravda. Já jsem taky si myslel, že můj syn, když jsme ho nechali spopelnit, že prostě už ho nikdy neuvidím, že je to konečná, že to já vůbec by mě nenapadlo, že ho můžu někdo uvidět. Já když jsem se modlil, kličil jsem, tak jsem se modlil, sice říkám, ale v podstatě, a pamatuju si to opět velmi přesně, jsem přemýšlel o tom, co budeme mít k jídlu. Že je neděle a že už jsme tu dlouho, že se to nějak protáhlo. Čili jsem měl velmi světský myšlenky. A najednou se Bůh se mnou setkal. A já jsem viděl něco, co by mě v životě nenapadlo. Co jsem neznal a o čem čtu v Bibli, že to tak je. Rozumíš? Jak je to možné? Slovo od slova. Boží slovo o tom hovoří. Takhle to je, takhle ty věci jsou. Můžu být nevěřící? Nemůžu být nevěřící. Někdy bych si řekl, jako buď nevěřící. Nemůžu. Jo? Prostě bych musel vymazat kus ze svého života. Musel bych vymazat něco, co se stalo v mém životě. A protože se tam to stalo, protože tohle a protože už od těch mnoho věcí, kdy jsem skutečně se setkal s tím, jak Pán Bůh jedná, tak ti říkám, je to pravda, Bůh dá korunu na tvoji hlavu, když doběhneme ten boj vítězně. Proto je tak důležitý nejen mít jasný cíl, nejen být člověk, který znovu se postaví, znovu bojuje, když se mu věci nepodařily, ale vědět, že prostě musíme dokonat ten boj, že musíme vydržet do konce, že tak to je. My s manželkou nedávno jsme seděli a tak jsme si říkali, no co, jaký život máme vlastně před sebou, co nás čeká. A tak jsme vlastně si uvědomili, je to úplně jednoduchý. Budeme tady budovat sbor v Českých Budějovicích, budeme usilovat o to, aby byl silný, aby co nejvíc lidí poznalo pravdu, aby poznalo Pána, aby bylo naplněný ohněm Ducha Svatého. A to je náš život. A takhle to budeme dělat až do smrti a věřím tomu do posledního dne. A pak přijmeme korunu vítěze a bude to super. Amen. No ale ono je to tak, že jo? Dobře. Když nemáš tyhle ty věci, tu cílevědomost, odhodlanost, vytrvalost, mám dobrou zprávu pro tebe, nezoufej. Nezoufej opravdu, protože zdrojem naší síly je Bůh, nejseš to ty ani já. Je důležitý o tom vědět, je důležitý o tom usilovat, je důležitý to vidět, aby si věděl, o co se máš modlit, aby si věděl, o co máš stát, aby si věděl, co má do tvého života přijít. Ale to, že to nemáš, vůbec nevadí. Podívej se na Petra, že jo, našeho drahýho apoštola, našeho prostě příklada, který říká, Kriste, s tebou půjdu i na ten kříž, já to prostě bomba, ničeho se nebojím a budu za tebe bojovat a položím za tebe život. A Kristus mu říká, tuhle noc, než se rozední, mě 3krát zapřeš. Teď se nad tím fakt zamyslí, za jednu noc. On, který 3 roky byl přítomný službě Ježíše Krista, chodil po vodě, viděl, jak se otvírají slepý oči, viděl Lazara, který vyšel z hrobu po 4 dnech. Viděl takovéhle věci. Stačilo, když nějaká služka řekla, tenhle ten galilejský byl taky s nima. Neznám, v životě jsem ho neviděl, nedávejte mě s ním dohromady, nic s ním nemám společného. A ví, že Bůh se smiloval nad Petrem, že Kristus mu jenom řekl, Petře, miluješ mě, protože to je to všechno, na čem nakonec záleží a pas moje ovečky. Čili jestliže tak jako já nemáme schopnost k tomu být ty šampioni na tom božím poli, tak je to jedině dobře, protože stejně svojí vlastní silou ta by ti akorát překážela. Je tu prostor pro to, aby si řekl, Bože, jednej v mém životě. Pane Bože, tady jsem naplně Duchem Svatým, protože to je ta moc. Rozumíš? Každý jsme stejný v podstatě. Jeden je malý, velký, tlustý, tenkej, to je fuk, jeden je muž nebo žena, ale všichni jsme ty nádoby. Všichni jsme ta hlína, kterou Bůh stvořil a kterou on musí naplnit, jestliže to má k něčemu být svým svatým duchem. A
tato moc, tato síla, kterou pouštíš dál, je ta síla, která mění svět. Je to ta vítězná síla v tvým a mým životě. Ale to je tak dokonalý. Bůh, když se rozhodl, že stvoří člověka, tak ho stvořil z čeho? Z prachu země. Jo? Z prachu země ho nějakým způsobem sformoval a pak do něj vdech život. A teď si představ, že v ten moment ten člověk otevřel oči a to, co viděl, byl Bůh, Boží tvář. Je to navěky napsaný v našich genech, je to navěky napsaný v našich DNA, proto je tak snadný, když Bůh se tě dotkne, uvěřit. Proto najednou to je všecko přirozený. Najednou ta Rubikova kostka do sebe zapadne a ty najednou říkáš, jo, takhle to je. Jak je možný, že jsem to neviděl? Jak je možný, že jsem bez toho mohl žít? Jak je možný, že jsem ty věci nechápal? Bůh takhle člověka stvořil a ty i já budeme tehdy dokonalí, tehdy budeme naplnění, tehdy budeme šťastní, když s tímhletím Bohem začneme ve svých životech žít, začneme si nejen počítat, dáme mu své životy, přijdeme k němu. Bůh udělal všechno ze své strany. Jeden velký balvan ležel mezi Bohem a mezi náma. Ten balvan byl hřích. Ten balvan byl to, že jsme nepočítali s Bohem, že jsme ho odsunuli, že jsme ho urazili, že jsme ho zneuctili svým nezájmem, že jsme s ním nepočítali. A samozřejmě, že jsme mnohokrát porušili desatero. Možná si nevraždil, nevím, ale určitě každý z nás asi, no každý možná ne, ale já určitě teda dělal lži, dělal špatné věci. Rodičů neposlušný, na to jsem byl expert, tam jsem byl šampion, kdo mě to nemusel učit, rozumíš? Čili určitě každý z nás máme na sobě něco, co definitivně a navždy tě odřízlo od Boha. Ale Bůh, protože tě jednou stvořil a protože tě miluje, tak nikdy nepřestane po tobě toužit, nikdy nepřestane o tebe usilovat. A přesně tak to udělal. A když viděl, že ty nemáš sílu ten balvan odkopnout, že ty nemáš sílu věci změnit ve svém životě, tak přišel sám v těle Ježíše Krista, vzal na sebe podobu lidského člověka, stal se člověkem. Proč se stal člověkem? Aby tobě a mě ukázal, že v plné závislosti na Bohu lze vítězit v tomhle životě, lze mít vítězný život, lze konat velký skutky, lze konat divy a zázraky v moci Ducha Svatého. Ježíš Kristus byl úplně stejně na tom, jako seš dneska ty, když jsi věřící a přijal si Ducha Svatého. Měl jedno tělo, které bylo podléhalo ranám, podléhalo všemu možného, ale měl Ducha nesmrtelného a Otce na sebou a říká, já dělám to, co vidím dělat mýho Otce. A v tom je naše síla. Když tohleto se naučíme, když tohleto uchopíme, tak jsme tam, kde nás Bůh chce mít a velké věci se budou dít v našem životě. A pokud jsi nepřijal, pokud jsi nepřišel k Bohu, pokud jsi nevěřící člověk, tak Bůh za všechno udělal za tebe. On poslal Ježíše Krista, aby to ukázal, ale nejen to. On poslal Ježíše Krista, který ukázal a dokázal, že lze žít nevinný, čistý život. Nezašpinil svůj život žádným hříchem, ničím špatným. Proč? Aby do tohohle čistého svého života mohl přijmout tvoje hříchy, tvoje viny. Mohl přijmout to, co ty si Bohu učinil a to, co ty si udělal špatně. On to takhle bere a říká, já za to umřu, já to beru, to jsou moje hříchy. Otče, odpusť tomu člověku, on nevěděl, co dělá, on byl prostě totálně ztracený, takže já to beru za ně, já to beru na sebe. To je jedna úžasná věc, to je nádherná věc. Představ si, když Satan celý vlastně pozemskou službu usiloval o to, aby Krista zničil, aby ho dostal. Už v Betlémě se o to snažil. Snažil se o to přes Herodese, snažil se o to přes kněží, snažil se o to, až se mu to nakonec že ho povedlo tímhletím, co všecko na Krista ušili, ale my víme, že to tak muselo být, že Kristus prostě to přijal. Ale Satan nevěděl tohle, on neví, co to je milost, on neví, co to je sebeobětování. On měl radost, že konečně jsem ho dostal. Konečně visí na tom kříži. Dělal ze sebe, to Satan mluvil z úst těch kněží. Dělal si ze sebe syna Božího a teď tu visíš, slez dolů. To byly Satanovo myšlenky, rozumíš? A myslel si, že vyhrál, myslel si, že zvítězil nad Kristem, že zvítězil. A když se stalo to, že Kristus musel sestoupit teda s tou bandou, s tím balíkem, s tím batohem, s tou ohromnou kopicí těch mojich a tvojich vin. A Satan si myslel, jak si ho podá. Já nevím, jak to tam vypadalo, možná to vypadalo, jestli znáte tu pohádku Hrátky s čertem, jak tam sedí ten starý čert a říká, celý svět schámstnu do svý dlany, tak si říká, konečně jsem tě sežral, konečně tě mám, kde jsem tě chtěl od začátku mít. Tak pojď, tak se na to koukne. A teď takhle ty hříchy, které na něm byly, jak na vánočním stromečku lístečky bral, ale on viděl, hele, neúctivý k rodičům, Petr lakomý, hele,
a podívej se, tady klekrát kocman a hele, podívej se. A najednou viděl, že ty hříchy, že prostě nejsou toho, kdo tam stojí. A furt ještě měl naději, že tam nějaký přeci bude. Ale všechny najednou spadaly a tam před ním stojí kdo? Syn Boží, jedna zářící bytost. Ta záře, ta síla, ta moc Ducha Svatého, která se tam začala objevovat, protože Bůh tam byl přítomný. To muselo být šok pro to peklo, to muselo být strašný, rozumíš? Proto Satan je poražený, proto je úplně ztratil všechnu moc nad člověkem, který patří Bohu, nad člověkem, kterýho jsou tyhle hříchy zaplaceny. A my víme, že jsou každého člověka, kdo přijme, kdo řekne, Bože, já chci tobě patřit, já chci tebe následovat, takže je zaplaceno. Bůh říká, ano, tady ten balík, tam jsou i tvoje. A já už jsem je stejně vyhodil, už jsou stejně pryč. Už vůbec to nemusíme řešit. Pro tebe je to budoucnost, pro tebe je to naděje, ty jsi jako znovu zrozený nemluvňátko, ty jsi jako čistý člověk. Pojď ke mně, budeme se učit. Budu tě učit, jak vládnout svýmu životu. Budu tě učit, jak vládnout, jak panovat, jak být králem ve svém životě. Je to blbost, nebo to říká Boží slovo? Co nás učinil? Učinil nás králi, učinil nás kněžími svýmu Bohu, svýmu Otci. Rozumíš? To je Boží plán pro tebe, to tě chce učit. Ne nějaký ptákoviny, jestli si máš vzít šátek, nebo takhle to zapnout, jo, anebo semhle, anebo prostě se 3krát poklonit, jo. Ale život, jak znát Boha, jak Boha následovat. A to je ono. A krev Kristova tekla právě proto. To nebylo něco levného. Bavili jsme se o věcech a viděl jsi, že to nejsou levné věci, že to stojí úsilí. Že stojí úsilí mít ten cíl, držet ho. Že stojí úsilí být vytrvalý, že stojí úsilí se znovu obnovit. A samozřejmě za tohle všechno bylo ještě větší úsilí a ještě větší platba. To byla krev Ježíše Krista. To bylo jeho utrpení. To bylo to, že on tam stál místo tebe. A jako syn Boží mohl vždycky říct ne. Ale on věděl, že vítěz je ten, kdo vydrží do konce. A on vydržel do konce. On vydržel do konce, aby ty a já jsme měli naději. My, kteří jsme ji přijali, jsme mu za to neskonale vděční. Ty, kteří jsi to neudělal, máš možnost to dneska udělat. Máš možnost změnit svůj život, protože Boží moc je tady. Bůh je tady přítomný, jeho odpuštění je tu stále. I v tuhleto chvíli. Je chvíle pro to, aby si udělal to rozhodnutí. Nenech se obelhat. Tak jako třeba, když mluvím často s lidmi, oni řeknou, já nemám víru. To není o víře. To je, že o tom, že se rozhodneš toho Krista přijmout. To je to, že uděláš to rozhodnutí. Ano, já chci ten život. Když ho uděláš, tak se stane zázrak. Bůh vstoupí do tvýho života a s ním tam začne víra působit. Ty začneš číst Boží slovo, začneš se zajímat o ty věci a ta víra roste. Boží slovo říká, že ze začátku jako zrnko, ale nakonec je tak silná, že přiletají ptáci, dají si na ní hnízda, protože je mocná, protože je silná. I ta nejslabší víra má tu moc vzít horu a dát ji stranou. Poručit problému. A to je prostě, čili ne nějaký trauma z toho, že nemáš víru. Je to o tom rozhodnutí. Ty máš možnost buď si zachovat svůj životní styl, svůj způsob života, tak, jak ho máš. Je to tvoje volba, jistě. A nebo máš možnost říct, ne Bože, mně už to stačí, já to zkusím jinak, já to chci jinak. Jestli je to tak, já tě přijímám a ukazuj mi věci, jak jdou dál. Nic víc, nic míň. Tohle je to, co se říká evangelium. To je to místo rozhodnutí, to je to místo, kdy se může lidský život změnit. Je to dneska místo, je to dneska tady a teď a nikdo z nás nevíme, jestli bude ještě nějaký zítra, že? Jestli bude pro tebe nebo pro mě zítra. Já můžu jít do Budějic a může se stát cokoliv a ty můžeš jít tamhle a může se stát taky cokoliv. Nemusíme to zítra být, já věřím, že ne, protože vím, že hodně práce ještě tady a chci udělat. Ale prostě nikdo nemáme glejt na to, že se dožiju roku 2038, 16. dubna, je můj poslední den, jestli ti to někdo takhle říká, nebo ti to vyčet z ruky, tak to rovnou zapomeň na to, protože to jsou nesmysly. Ale dneska máš možnost udělat takový rozhodnutí, který ve svým konečným důsledku způsobí, že budeš před Boží tváří stát jako jeho dítě, jako jeho milovaný syn, kterým jsou odpuštěný hříchy, jako jeho milovaná dcera, která je přijmutá. To za to fakt stojí. Stojí to za to, já jsem věřící 33 let a opravdu nikdy jsem nežil dobrý, lepší život než teď. No, byly věci, kdy jsem měl větší slávu, větší popularitu, byly doby, kdy jsem měl víc peněz, vůbec mě to nezajímá. Zajímá mě jedno, abych dělal dobře to, co na mě Bůh chce. Našel jsem v tom svobodu, našel jsem v tom jednu úžasnou moc. Našel jsem v tom, že skutečně konečně jsem tím, kým jsem měl být, a to všechno jako by byla příprava na to. A ty nemusíš na to čekat 30 let, jo? Dneska je ta situace jinak. Ten svět spěje k určitému závěru, k určitému finále a proto Bůh všechno urychluje. O těchto věcech se v mých časech v církvi vůbec nemluvilo. Kdybych o nich mluvil, tak by na mě koukali s otevřenou pusou a řekli by, to jsme
nikdy neslyšeli. Ale dneska je to kázání, jsou to slova, které jsou všude slyšet. Proč? Protože Bůh ví, že v ten poslední čas chce, aby mnoho lidí ho našlo, aby mnoho lidí bylo spaseno, aby mnoho lidí bylo zachráněno. Protože prostě je to buď a nebo. Buď si spasen, Boží slovo říká, buď si přešel ze smrti do života, anebo si v té smrti zůstal. Jo? Nebo si v té smrti zůstal. To není, že jsi vybral smrt. Ty v té smrti už seš, akorát nevíš o tom. Jo? Myslíš si, že žiješ život, ale z Božího pohledu seš ten, který je ve smrti. Ale Bůh má moc z smrti tě vzít do života. Na základě tvýho vyznání, na základě toho že řekneš Bohu, já chci tobě patřit, já chci svůj život dát tobě. Amen. Můžeme udělat výzvu? Můžeme udělat výzvu, určitě, protože je vhodný den pro to, protože možná tu sedí jeden člověk, který by rád tu cestu nastoupil, který by rád se rozhodl, ano Bože, já chci tě znát, chci počítat ve svém životě s tebou. A kvůli tomu jednomu člověku to má smysl to udělat. Proto poprosím vás, abyste když tak sklonili hlavy, aby byla zachovaná taková míra intimity, nikdo nedrbejte do svého souseda, hele, teď jdi dopředu, teď je to pro tebe, nechte to na něm, protože je to rozhodnutí, které je třeba učinit opravdu svobodně. Budeme se modlit. Já se budu modlit modlitbu té spásy, se tomu říká, nebo modlitbu, tu prosbu prostě o přijetí a to přijetí toho odpuštění. A modlete se to se mnou a pokud je někdo tady, kdo se to bude modlit poprvně, tak právě pro tebe se to modlíme a modlíme se to společně proto, aby ses nestyděl to říct nahlas, aby ses nestyděl to vyznat, že Boží slovo říká, že vyznáš-li před anděli, vyznáš-li před světem, budeš spasen Ježíše Krista jako svého pána, takže vůbec se toho nemusíš bát.